Čau, ne. Tak ještě jednou, vole, o tady s tím nalejvákem, zase máme jen malý kelímek, ale tam zase neměli větší, vole. Sausage roll. Veganský, jako já vegan, ne, nikdy, nebudu, nechci. Ale to bylo dobře, jako špenátový, prostě sausage roll, ale vegan. Pepí, dobrý. To dobrý. Na to, že to je veganský. Dobrý. No nic, vyzkoušet ten ty vidle, vole, se studeným pivem. Co je? Heineken Zero. No alkohol. Nechlastej. No ty už vůbec. Jo? Bum. Zapnu, takže se to trošičku napěním. Jo? A ty už přestaň týc, vole. Vypnu. A teď by mělo jít jenom pivo. Jo. Takže, přesně tak. Vidlema naplníš, protože je to krásnou, úplně krásnou mokrou pěnu, jo. Dáš si šota. Dáš si veganský sausage roll. A jsi hodně v pohodě. Takže čau.